Ahoj všichni, tady Majen a já vás vítám u nového videa ze hry Star Stable Online. Dnes je středa, což neznamená nic jiného než aktualizace, tak se na ně pojďme společně podívat. Dnes nám do hry přibylo nové plemeno a tentokrát se jedná o koníky self -hase. Tihle koníci by měly být vyšlechtění přímo ke sportu a hodí se, dá se říct v podstatě jako na cokoliv, nebo na hodně věcí. <laughs> určitě využijete třeba v trezůrce nebo minimálně v parkoru. No a v tom jorvickém loru, řekněme, tak je vlastně přivezla rodina von Blysenových, což znamená rodina N, protože to vidíme, jsou takový jako hodně sportáci a hodně si zakládají na těch, na těch úspěších. Takže teď máme šanci si jednoho koníka taky pořídit i, i k nám. No a jak vidíte, jsme tady v Moorlandu a to je z toho důvodu, že standardně teda, no nevím, jestli úplně standardně, protože do teď ti konci bývaly ve ale standardně máme i jednoho k dispozici pro nestarájdry. Takže pokud nemáte starajdra, ale přece jenom byste si tohle plemeno chtěli strašně moc pořídit, tak máte možnost a to tady takhle v Moodlandu, tady na tom plácku, kde najdete normálně Justin'a a máme tady tohle já nevím, asi ryzáčka, řekněme. <laughs> Zkrátka toto zbarvení je teda k dispozici od levelu 1, nepotřebujete žádnou reputaci a, a můžete si teda zakoupit tohoto krásného koníka za 900 starcoins. Pokud ale máte star a alespoň level 6, tak máte podstatně větší výběr, protože ostatní zbarvení jsou přidaná takhle tady na manor. A už je tady máme a panečku. Já musím říct, že vypadají fakt hrozně pěkně. Ty jo, a hrozně se mi líbí ty jejich uh, idol animačky. Ty, ty, animace prostě, když jenom, jenom jako s nimi nic neděláte, když ti koníci si žijí vlastním životem, tak vypadají, ježiš, tohle, oh, a to je hrozně hezunké. To je rozkošné. Ok, tak jo. My se ale v první řadě asi podíváme na ta, na ta zbarvení, která tady, která tady máme, ať, ať víme, co všechno je na výběr a z čeho teda můžeme vybírat. Já teda úplně nevím, jestli si dneska nějakého koníka, koníka pořídím, protože pro ně vůbec nemám vymyšlená jména, ale, ale rozhodně mám tam jednoho favorita už teď. Už už teď jako vím, že jeden se mi líbí moc, moc, moc. <laughs> Takže ten ke mně určitě někdy přijde, jenom ještě nevím kdy. No, ale... Vrněme se na to. Tady máme, tady toho už jsme si ukazovali, ten se mi docela líbí, takový prostě ryzáček zunky. potom tady máme nějakého hnědáka, takový, takový jako výrazný hodně mi přijde oproti nějakým jiným koníkům, takový hodně dočervená. Není vůbec špatný, není vůbec špatný. Tady máme nějakého asi pstružáka. Taky nevypadá vůbec zle na to, že já pro tyhle koníky většinou moc nechodím úplně. Tak teda tenhle jako fakt vypadá hrozně hezky. Ty jo, já budu mít velký problém, jako je tady nevykoupit všechny. <laughs> tak, potom tady máme klasiku, nějaký black and white. Ta lisinka je moc pěkná, líbí se mi ten detail. Počkejte, já si možná Možná si slezu, ať si je můžeme ukázat tak nějak pěkně více dopodrobná. A u tohohle koníka musím říct, že se mi fakt líbí ten detail na tom nosánku. Ona si úplně moc nepostojí, ale když třeba na chvilku jo, tak se mi strašně líbí toto. Toto. Tady takhle ta, ten nosánek prostě obecně jako celý. Myslím si, že to vypadá fakt jako pěkně. A i že má teda tu jednu nožku až jako dolů černou, že má prostě jenom tři ty ponožky. Jako, je to za mě zase něco, co tomu prostě dodává, že to není jako, že vzali prostě zbarvení, který tady máme milionkrát, ale dali tam něco specifického, tak to se mi rozhodně líbí. No tady ten kůň úplně, ty jo, jako hezký. Má teda strašně zajímavou, čekejte, to si ukážeme asi z bobíky. má hrozně zajímavou tu lisinku tady takhle na vrchu. Takže ty jo, možná, že jestli si tohohle někdy pořídím, tak mu dám asi bobíky nebo nějakou kratší hřívu, protože a jelikož si myslím, že je hrozná škoda to zakrývat. Takže dostane buď číro, no ale spíš ty bobíky mu asi sedíte teda. Nebo no zkrátka dostane nějakou kratší hřívu, ve které to, ve které to pěkně vynikne. No, to, to, je, to, je, jako pěkné. Ty jo, to se mi fakt líbí. Je to, je to zajímavé, to si úplně nemyslím, že tady má nějaký jiný, jiný koník. Tak to je, to je super, to je super. Tak je tady tenhle fešák, taková trikolóra a ten je teda taky moc pěkný. Já mám pocit, že tohle to zbarvení už jako ve hře je. Nevím, jestli na, na, Francíkovi. Asi úplně ne. Možná ale na nějakém jako jiném koníkovi určitě ne. Úplně si jako nejsem jistá, ale někoho mi to děsně připomíná. Takže, <laughs> takže předpokládám, že nějaký takový koník tady určitě je, ale teď ho úplně nedokážu zařadit. Nicméně se taky moc povedl. Rozhodně jako moc pěkný. No a teď už se dostáváme k tomu mému favoritovi do kterého já jsem se, když jsem tak jako mrkala na ty spoilery nenápadně, tak jsem se do něj úplně zamilovala a to je tento. Já vím, že on se bude líbit určitě hrozně moc z vás a že to bude jeden z těch koníků, kterého mají všichni, ale jako mrkajte na něj. To prostě nejde nemilovat. Ten čumáček, on je takový úplně. No potřebuju to. Potřebuju ho strašně moc, akorát, že je fakt ten problém, že já prostě nemám jména. Takže dneska si je asi kupovat nebudeme, tím pádem si je asi nějak jako více než tady takhle v tom preview neukážeme, ale hrozně bych vás chtěla poprosit o vaši pomoc a pokud máte nějaké typy na jména, ideálně něco, z čeho se dá udělat série, prosím, prosím, napište mi nějaké typy, ať, ať si toho koníka můžu co nejdřív koupit. A, a mít na něm nějaké hrzumké jméno. <laughs> tak, no, ale my už se tady teda podíváme na ty chody, alespoň takhle tady, v, té v tom nakupovacím okně. A máme tady krok, ten je asi v klidu. Přijde mi, že ten kuň má ten zadek hrozně jako nahoře. Ale možná se mi to jenom zdá. Jenom ten klus upřímně nejsem úplně jako největší fanda, na mě je to moc takové jako strnulé, ten koník nevypadá vůbec uvolněně, ale, ale asi jako v pohodě. Celý asi jako v klidu, no nevím, je to takové... Asi ten koník nemá úplně nejlepší chody, ale rozhodně nemá nejhorší chody, takže asi v pohodě, ale musím říct, že tady ten trysk pomalejší se mi teda líbí dost protože to mi hrozně připomíná mustíky a takový ten jako, že fakt, že ten kuň prostě chce běžet. Takže to je super, protože tyhle koníci by měly být i jako na vytrvalostní běhy, takže to si myslím, že rozhodně jako sedí. Potom tady máme special move, což je nějaký jako bouncy jump, asi říkejme tomu. <laughs> Jsou to zkrátka takovéhle jako malé skočky. Vypadá to hrozně zajímavě a je to asi něco, co bychom si všichni přáli, aby, aby jako uměli všichni koníci, aby mohli skákat jenom přes nějaké kabaletky a, a nepřeskakovali jste je kilometr nad tím, ale vypadá to pěkně a taky jsem hrozně zvědavá, až to, na to, až to vyzkouším, jak to, jak to bude vypadat a jestli nějaké ty parkourky a ty propriety, které se skoro jako připravuje a předává, tak jestli budou fakt odpovídat tomu tomuhle tomu special movementu a jestli to bude sedět a budeme to moc prostě přeskákat tak nějak jako pěkně. No a potom tady máme special trick, když ten koník se tam ani chudák nevejde, když ho předvádí do toho okna. A to by měla být teda La cour cour courbet, myslím, že to je. Jako úplně mě neberte za slovo, jo? Já přece jenom už to je pár let, co nemám francouzštinu a co se ji nějak jako víc nevěnuju. Ale um, nějak tak by se to mělo jmenovat. Takže to je zajímavý a myslím si, že to bude super na fotky. Země asi v pohodě, koníci vypadají rozhodně fajn. Nevidím na nich nic, co by se mi jako nelíbilo. Zbarvka jsou... Moc pěkná, obzvlášť tohle poslední. <laughs> takže pokud se vám zalíbily, tak se na ně určitě mrkněte a hlavně ještě jednou prosím, prosím o typy na jména. Děkuji, děkuji. <laughs> Přesunuli jsme se do Arenic Jurvik Stables, kde já už jsem nebyla asi jako 100 let, takže je zase super se tady po dlouhé době objevit. A jak už vidíte, podle toho počtu lidí, tak asi i tady se něco děje. <laughs> A je to to, že tady máme nové, nové propriety nebo nové, já už nevím, jak jsme tomu vždycky říkali, jak, jak tomu říkáme. No prostě tady ty nějaké padok A máme tady zase tři, jako, jako všude jinde. Tady ten první je jako dělaný vyloženě pro francíky, tady zrovna někoho můžeme očíhnout. Ježíš, tak to vypadá super. Ježíš, to vypadá hrozně hezky. Ty krás, tak to je hodně pěkné. Já se trošku obávám, co mě jako mrzí, že to prostě s jiným koníkem neprojedete. No, jako bohužel ani ani z klusu. Uh, to, to prostě jako cením to, je to jako super, vypadá to hezky, ale pokud to můžete využít jenom s jedním koníkem, tak to za mě není asi úplně něco, co jako co by mi jako dávalo smysl, musím říct. Uh, ale když se zaměříme na ta pozitiva, tak tady máme mnohem více druhů kavaletek. Máme tady podstatně jako kreativnější vzory než, než někde jinde, takže to je za mě super. Máme tady nějaké křížečky, kavaletky, tady nějaký triple. Jako asi vlastně v pohodě, jenom říkám, prostě mě mrzí, že tamhle ty menší skočky momentálně projedeme jenom s jedním plemenem a ne, ne se všemi, ani třeba z toho klusu. E, takže doufám, že časem se na to se zase více zaměří a i, i to budeme moci jako využít s jinými koníky, do té doby teda jenom s francíky. A když se mrkneme na, na ty další, tak máme tady, ty jo, tady máme nějaké rádoby jako krosové asi, nebo jako venkovní překážky a vypadá to za mě teda taky jako fajn. Tak je to pěkné. Je tady toho, klidně bych sem toho dala i víc, já chápu, že jako někdy je lepší méně než, než více, ale tady upřímně, nějak když si vzpomenu jako na doby, kdy jsme s klubíkem dělali soutěže, nějaké parkourky vlastně si vytvářely, tak je tady na mě toho ještě málo. Klidně bych toho sem frkala ještě víc, ale musím říct, že to, co tady je, tak vypadá, vypadá strašně pěkně. Mně se hrozně líbí tyhle, ty, jako brány nebo ty průlezy a to je, to je strašně pěkné. Tady někoho asi možná zdravím. Jailu zdravím. A byly tady ještě Byly tady ještě holky uh, a na Minilove a ještě někdo mě tady zdravil, tak zdravím všechny, co se tady ocitli. <laughs> ještě, ještě jednou takhle i na videjko. No a my už se podíváme na to C, na ten třetí. Oh, ty kráso, ok, oh, bože můj, ok, moje sny se naplnily, máme tady konečně nějaký zajímavý větší parkour. Ty tak to je teda pecka. Tak ten se mi teda strašně moc líbí. A je takové jako, že hodně zajímavé, že fakt každá ta překážka je úplně jiná. <laughs> Možná je to až takový moc jako, moc jako freestyle na mě, ale já si nechci stěžovat, protože fakt jako vysoký parkour si myslím, že je něco, co nám v těch uh, rekvizitách, řekněme, chybělo a to se mi teda líbí moc. Ježíš, tady ta, ono, tyhle překážky už, už určitě někde byly, já už jsem mi někde určitě viděla, ale tahle ta s tím, Cape, s tím Cape Westem je teda jako pecka. Ta je teda jako skvělá. <laughs> ta je prostě boží. Jo, Claudine tady ještě jezdila, tak zdravím aj Claudine. Uh, no, takže jako překážky za mě super. A tady si myslím, že se teda jako rozhodně, rozhodně vyřádíte. A ty jo, tak jo, to, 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 mě těší. To mě těší, to je pecka. Já teď sice moc jako nejezdím si jen tak jako uh, zaskákat na sesko, ale kdybych někdy měla náladu, tak tady ty proprietky asi budou moje oblíbené, upřímně, protože Všechno mi to tak nějak jako dává smysl. Jo? Máte tady ty kavaletky na to rozpohybování, máte tady ten parkour a máte tady i jako něco více do krosu. Takže ty jo, jako super, super. Za mě fakt pecka. Hezké. No a abyste při tom skákání vypadali pěkně, tak tady máme dva nové setíky a musím říct, že jsem s obou z nich jako nadšená, jsou hrozně pěkné a hrozně bych si je chtěla koupit, ale není místo, takže nemůžu, a nicméně aspoň si je tady ukážeme možná, pokud se mi to načte, tak super. A máme tady, jo, no dobře, ignorujte tady ty, tady ty bandáže, dělejme, že tam nejsou, ale tenhle set, jako to je taková pecka a já když jsem ho i viděla teď už na někom, kdo má toho posledního šedého uh, francíka, tak děcka, to je tak krásné, jako vypadá by to fakt skvěle, fakt skvěle, hrozně se mi to líbí, tenhle styl, a určitě si to koupím jednoho dne. A stejně tak i tenhle druhý setník, to už je něco, co asi, asi jako více znáte, protože tenhle ten styl už ve hře máme. A to je tenhle ten jako zase nějaký krosový, je to zase něco, já mám pocit, že jak jsou ty sun, sunset riding set, něco takového. <laughs> tak, tak, je to asi na ten, na ten styl. A tyhle ty vesničky vypadají hrozně pěkně a já je mám strašně ráda, takže čím víc barviček, tím lepší, ať to sem to se skohází a za mě uh, moc, moc, fajn, moc pěkné. Dnes očividně procestujeme velkou část Jorviku, protože jsme se teď přesunuli k Riding Hall nebo k Riding Aréně. <laughs> a máme tady Zury, která nám představí vlastně úplně nový parkour, nebo respektive úplně novou mechaniku těch parkourů, protože co sesko přidalo, jo, se přidalo, já už jsem myslela, že jdeme rovnou, rovnou na to, ale asi, asi ne, uh, co se teď se rozhodlo přidat, tak je nějaký systém jako penalt uh, nebo penalizací a nějakých jako chyb vyloženě. Takže tady Zury se rozhodla, <laughs> že nastal ten správný čas, abychom to začali brát trošku seriózně a já jsem hrozně zvědavá, jak si s tím Sisko teda poradilo. Sisko teda psalo, že to nemá zatím úplně jako podchycené ve 100% případů, že zatím třeba není tam, nejsou tam trestné body za odmítnutí, nejsou tam trestné body za, za vodu nebo za chybu jako na překážce jako o, vodního příkopu. Takže jsem hrozně zvědavá, jak to bude vypadat teď, ale myslím si, že jenom to, že konečně máme nějaký začátek jako pořádného parkouru, tak je rozhodně skvělý. A máme tady i, že i faktorem je teda čas, takže dostáváme chybky i za překročený čas. Měla by to být teda jedna, jeden bod za jednu překročenou vteřinu. Cílem je teda dokončit parkour co nejdříve s co nejmenším počtem chyb. Takže to mě teda velmi, velmi zajímá. <laughs> A my se na to jdeme mrknout. Jo, super. Tady máme i vlastně vysvětlené, co, co přesně vlastně, nebo za co všechno můžete schytat ty chybky. Takže tady máme prostě dolů překážku, když dáte čtyři bodíky. Když překročíte čas, tak jeden bodík. A když vám kuň odmítne přeskočit překážku, tak čtyři chyby. Další věc je, co se skoro říkalo, že by chtěli přidat i vlastně diskvalifikace za tři odmítnutí, jako možná znáte z klasických parkourů, ale to tady zatím ještě ještě teda není. Koukám, že tady v tom parkouru tak zmizely šipečky s ukazatelem jakoby směru, ale máme tady místo toho tady, ten, tady ty bodíky na zemi, které nám ukazují směr, což za mě asi v pohodě. Za mě to asi vůbec nevadí. A naopak to docela cením, protože přece jenom ty velké šipky, co nám tam vyskakovaly, tak byly docela... Um, docela jako, ježiš, jak je to české slovíčko. No prostě mě to rozrušovalo. <laughs> takže, takže tohle je asi fajn. Já jsem tam teda škobrtla, ale chybku jsme očividně nedostali. Nevím, jak to jako, nevím, jak to jako funguje. Možná, že bych to klidně zkusila, počkejte, dáme líp, splníme si ten kvestník a zkusíme to znovu a zkusíme úmyslně třeba do nějaké překážky najet nebo nějakou překážku vyloženě jako nepřejet, aby nám to ten koník i odmítl, ať vyzkoušíme, jak to teda, jak to teda vlastně funguje. Zury tu zatím není natrvalo, bude tu prozatím do 24. dubna a potom Sesko zase bude chtít nějakým způsobem vyhodnotit, jak se nám to všechno líbilo, jak se nám to nelíbilo, co bychom tam změnili, nezměnili a na základě toho to potom buď do hry implementuje nebo ne, nebo tam udělají nějaké, nějaké změny ještě. Bude to asi něco podobného, jako bylo prostě slončováním například, jo, Že, že si nejdřív prostě vyslechnou, jak se nám to líbilo a potom na tom ještě, ještě zamakají. Já bych jako hrozně ráda teda ten dotazníček udělala později, protože <laughs> zatím ještě úplně na to nemám utveřený názor, tak doufám, že, že to nebude vadit, že jsem to tady právě odklikla. Tak jo, zkusme si to teda, si to teda ještě znovu. Přidává to teda 500 XPček ten závod, takže minimálně kvůli tomu byste sem určitě měli zajet. A já, já zkusím schválně. Jo, super, ok, tak teď už nám to vzalo ty bodíky. Ok, to je fajn. Já nevím, asi jsme prostě tam tu překážku teda jako neschodili vyloženě. Jenom, jenom prostě nás to drclo. Čekajte, <laughs> já zkusím ještě. Jo, jo, super, už to počítá. Tak to bylo prostě asi nějaká jako, nějaká chybka v Matrixu. Ježíš, teď se tady úplně zaseknu. Teď mě ještě zajímá to odmítnutí, jestli nám to započítá. Je, yes, započítá, to je husté. <laughs> jo, tak to je, hajde se. Tohle, sto, to se prostě musí přidat. Mně se to strašně líbí. A teď už tady koukám, se nám přidávají ty bodíky za čas. Ty, jo, to vás hodně vynervuje. <laughs> to bych možná trošku změnila. No, to je takové až jakože. Tuk tuk tuk, překračuješ, je to jako sice super, že o tom víme, ale na druhou stranu zase to nepotřebuji slyšet asi milionkrát. Ale ne, jako musím říct, že to vypadá konečně jako parkour, protože přece jenom ty ostatní závody, které tady máme, tak sice jako super, ale možná je to až moc jednoduchý na mě někdy a, a tohle je vlastně takový, že musíte tak jako koukat kolem sebe a ta hra vám to neřekne sama, takže to mě asi vůbec, vůbec ve finále jako nevadí. Z dnešních aktualizací je to vše a já musím říct, že se mi po dlouhé době opravdu velmi líbily, takže na nich nehledejme nic negativního, necháme to takhle. <laughs> no a příští týden um, zase seskou bude implementovat nějaké nové věci, nečekejte úplně nic moc extra, co se týká nějakých koní nebo questů nebo tak, ale bude to zase změna spíše v gameplay a prostě v tom kóru té hry, vyloženě v té mechanice protože by mělo přijít nějaké jako společné starání o koníky, řekněme, a nebo něco v tom stylu, že váš kamarád se bude moci starat o vaše koně, společně v grupkách uvidíme vlastně všichni stejné ty rekvizity, co máme, co třeba dneska byly přidané. Takže na to já jsem strašně moc zvědavá a jsem moc ráda, že Susko konečně začíná trošku se více zamýšlet nad tím, že opravdu je to multiplayer hra, takže bychom měli mít jako více možností hrát, hrát společně a tohle si myslím, že je super start, takže na to se moc těším a doufám, že to bude stát za to. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu moc ráda, když mu zanecháte like, napíšete nějaký komentář a aby vám neutekla nějaká má další videa, nezapomeňte si zakliknout tlačítko odběr společně se zvonečkem, ať dostáváte upozornění. Budu se na vás ještě někdy příště, mějte se moc hezky a ahoj!